Dej tam rychlej bonus, kamaráde. No, ještě dva. Ještě dva. Symboly peněz. Padnou, nepadnou. Říkám, dej rychlej bonus dál. Takže krása, děkujeme. OK, grande. Grande jackpot 12 000, jdem si pro to, dámy a pánové. Zajímavé. Byly 4 pytle najednou, tyjo, tak snad to nebude všechno. To se trošku obávám, že bude. Pojď, ještě aspoň jeden, ne? Prosím, kamkoliv. Klasika. No, máme tam zhruba 500. To tak o hodně víc. Počkej, cože? To. Kde se tam vzalo, sakra? Tak to je v pohodě. Tak to díky teda, to jsem vůbec jako nečekal, že to hodí 800. Jsem tam třeba viděl fakt to 5 kilo. Dělej, dej ho! Jo, ještě! Yes! A to fakt padlo, chat. Neuvěřitelný. Stalo se to skutečností, dámy a pánové. 11 pinů, vietnamština opět zauřadovala, děkuju moc. A jdeme do toho vlítnout po hlavě. Očekávám minimálně těch 150x, OK. Krásná první točka. Jen tak dál. OK, pomeranče za 60. No, aspoň něco teda. Přesně. OK, víc. Pořád málo. Pojď nějaký Expanding Wild nebo takhle, taky super, nebo Retrick by byl ideální. Jsem ještě nevěděl, na 81. Ještě, ještě. Nevím, no. Tak tohle je ale hodně pěkný, ty hrozny tam. Ty blázne, kolik je za jednu linku, až nakonec. To je právě juicy. Počkáme. 60 korun. No, jako jo, dobrý, že jo. Já si počkám. Trošku si to užiju. Těch výher zatím moc nebylo, takže... Ať se mám na co kouknout. A sedmičky ještě na závěr. Se zvonkama. 2600, krásných 130x. Na korunku přesně. Parádička. Ještě jeden, pojď, tak to snad dáme. To co je? To co má znamenat, stačí jich 6 a padlo jich 8. Tak to je hodně zajímavý. Wolf Gold. Tak jedeme rovnou, no. Tak pojď. Mega. 12 a půl tisíce už se veze. Na 100%. Nebo ne? Nebo se pletu? Jakoby... Máme tam málo na těch měsících poměrně, takže myslím, že tohle by nemuselo být všechno, co nás v tomto bonusu potká. 12,5 koruny za měsíc, jako nevím, no, aspoň kilo třeba, pojď. A nebo nějaký ten jackpot. Ten jsem neviděl ani jeden zatím na Wolf Goldu. Tak pomalu, ale jistě. Kamkoliv. Tak jeho poslední spin. Prosím. Záchrana. Klasa. O, tak to je docela bída, ne? 5 kilo. Hej, prostě já to nechápu. Hej, kde tam budou ty peníze? 700? Tak to zase není tak špatný. Dobrý, díky, no. Tak stejně jako učili hit, podobná pohádka. Z minula. Pojď, pojď, dej ho, collect. Jo, stůj! Yes. Paráda, to je 700 skoro, že jo? 624. Tak hodně slušný. Tyjo, Mustangu, zabiják. Tyba, tak dělej. Yes, výborně. Jen přece jsme se dočkali. Tak. Máme 5 toček a jaký symbol speciální. Nějaký dobrý, klidně. Kvéčka. Tak jdem čet. Plátno kvéček. A bude cinkanice. Tak to je docela dobrý bonus, ale sakra. Hej, přestaň, ale. Ty bomby. Plátno, dobře, beru zpátky, omlouvám se. Za mý ironii, kolik to bude? Jenom 200 korun? Ne víc. 500. Paráda. Úžasné, úžasně jakovi. Let's go. Elastička, 500 korun win. Takže na poslední točku to takhle krásně zachránilo. Tak to by šlo, ne?
naprosto to chápu. Tak zelený, ok, hele, modrý, potom ty helmy, další helmy do modrých. Kámo, tohle je dobrý screen, i když teďka se bude končit, ne? Modrý, ok, co dál? Zvedneš ruku ještě? Kámo, zvedni ruku, hele, mince. Ty magore, to vypadá velice šťavnatě. Uha, ještě mince. Dobré, a teďka zvedni ruku. Kámo, kolik to je? 137 jenom. A pořád to jede, pořád to jede. Okej. Prosím ještě násobitel, no by byl krásný. Takže 154x3, 450 Kč zhruba. Dobrý, jako ty ve mega dlouhý propojení. Jo! OK, vybíráme tedy lepící symboly wild jako vždy. Ale mohli bychom dát někdy ty raining wildy, ať pořád jenom nehráme tyhle. Krát dvojka je fajn. Tak pojď, krát dva, krát tři, sypej to tam. OK, deadspin, nemusí nutně znamenat nic hroznýho. Yes! OK, tyba, ty kvěčka tam, to je kolik? 1027 korun, dobře, děkujeme mnohokrát. Pojď ještě wild. Jako už teďka je ta výhra krásná, ale... No, OK, čet, tohle má potenciál jako kráva. Dej tam dobrý symbol na začátek, prosím tě. Kostky, až nakonec? Teda kostky, no nic. Chápete? No. OK, dobrý, za mě spokojenost, fajn, děkuju. Je to přes to násobek. A to jsme i chtěli. Takže fajné. Tak jo, tři točky. Tři mušle. To je znamení. To je sign. Ano, dámy a pánové, je to znamení, věděl jsem to. Tak, tohle je Grand Script. Takzvaně. Takže jdem si pro to. No jo, no jo. Už to tam pádí, vole. Děkuju. A to nějaký jackpot. No tak to jako by nemůže být všechno, že jo? Děkuju. OK. Podle mě padne major. A? Mini? Ještě nějaký jackpot? Udělej to. Neboj se nic. Všechno? Snad ne. Takže jo? OK. Jakoby aspoň ten jeden mini jackpot padl, no. Core of War 20, těsně vedle. Není to nejhorší.